lidi, moje jméno je Snail a jsem tady zpátky. Vidíme se u Herobrine TV 9, dalšího dílu našeho pořadu. A co si v tomto díle ukážeme? Poslali jste mi spousty příběhů, které si všechny probereme a zodpovíme si nějaké otázky ohledně nich. Dále zde mám pár výzkumů a témat, za které bych chtěl poděkovat Metovi. A pokud jde o artwork, tak pro tento díl nám artwork dělal Nick Fury a opět Vojta 25. A předtím, než začneme se samotnými příběhy, bych vám chtěl všem poděkovat za to, že náš kanál překonal 100 odběrů. Pokud jste tak ještě neučinili, mrkněte se na toto video, protože v něm je soutěž o hry, kterou jsme jako oslavu udělali k tomuto hezkému číslu. Tenhle díl Herobrine TV nebude až zas tak detektivní jako předcházející. Nebude v něm až zas tak tolik objevů jako v předcházejícím. Bude to pouze taková aktualizace všeho, co víme. Takže přejdeme k prvnímu tématu, což jsou vaše příběhy. První příběh je od uživatele Rvech. Je to dávno, co jsem hrál poprvé Minecraft. Hrál jsem první svět. A jak jsem musel končit, tak jsem skončil. Druhý den jsem šel do školy a kámoši mi říkali, že Prey v Minecraftu je Steve s bílýma očima. Prey je to Herobrine. Tak jsem šel domů. Zapnul jsem si počítač a hrál jsem svůj svět. Viděl jsem postavu, tak jsem to vyfotil. Mám blbý foťák, dělá mi to černo. Jak jsem se podíval na tu fotku, zalekl jsem se. No a bylo to. Viděl jsem Steva s bílýma očima. Neboli Herobrina. Zaprvé mám k tomu jednu věc, která se mi trošku nezdá, to je ten právě tento screenshot, který poslal. Jde tam o to, že tam je ta černá část. Ano, psal tam, že má foťák, co mu dělá černo, ale tohle to by nevyfotil foťákem. To je screen přímo ze hry. A že by screen přímo ze hry měl černou část, to jsem tedy v životě neviděl. Nechci přímo říkat, že to je fake, ale víte co, udělejte si o tom názor sami. O tom příběhu, k tomu se nebudu vyjadřovat, nejsou tam žádné detaily, nic, co by nás prakticky mohlo nějak zajímat. Myslím si, že můžeme pokračovat dál. Další příběh je od uživatele Christian Mach. Píše nám. Rád by jsem se podělil o můj příběh s Herobrinem. Sice to nebyl single player, ale multiplayer. Ale nebylo to nic, co by dělali admini, protože jediný admin na serveru jsem byl já. Jednou jsme si s kámoši založili server bez modů a hráli si jen tak obyčejný survival. Přibližně po 2 týdnech hraní, když jsme zabili Ender Dragona, nám konzole napsala Are you ready for Herobrine? A připojil se na server hráč s nickem Herobrine. Měli jsme tam whitelist, takže what the fuck? Vždy za námi chodil a killoval nás. Když mě zabil po třetí, konzole mi dala ban. A mě se server ztratil z výběru. Těsně předtím, než mě zabil, jsem si stihl nafotit a tu fotku přikládám jako přílohu. Bohužel na fotce není vidět Herobrinovi do očí, ale bylo na něm zajímavé něco jiného. Má kolem sebe hvězdičky podobně jako Enderman. Ano, jak je již zmíněno, je tam trošku problém s tím, že Herobrinovi není vidět do očí. Hvězdičky jako Enderman, Are you ready for Herobrine? Je to zajímavý příběh, ale já osobně to slyším skoro poprvé. Mám pocit, že už jsem něco takového v životě slyšel, ale přímo něco takového, nevím. Nechci říkat, že to je fake, určitě. V tomto případě je to do jisté míry důvěryhodné, ale v tomto případě nemám nic, co bych tomu dodal. Je to případ, který se nevyskytuje tak často, nebo se nevyskytuje vůbec. Určitě ale byl zajímavý a stálo za to si ho přečíst. Další příspěvek je od uživatele MR. Taky jsem se s ním setkal. Když jsem šel pro diamanty a viděl jsem zombíka, ale on nebyl zelený a utíkal, tak jsem ho sledoval. Ale najednou se zastavil v zatáčce a kouknul na mě. A byl to Herobrine. A zase utíkal. Tak jsem ho sledoval a pak jsem našel creepera a ten vybouchl. Ani jsem ho nevyfotil, protože jsem byl celý zabraný. Je to pravda? Určitě je možné, že to je pravda.
ale v souvislosti s tímto příběhem jsem našel pár informací od několika lidí. Ale tyhle ty informace zatím ještě nemám nějak ověřené, nějak probrané, ale pokud vydržíte, v Herobrine TV 10 se tomu budeme plně věnovat. Bitran LP nám také poslal svůj příběh. Ve škole hrál kámoš na mobilu Minecraft Pocket Edition. Nejdřív kopal do země a objevovaly se džuzny, které nevykopal. A to samé se dělo, když se dostal ven. Potom, co jsem vylezl, si to kámoš vzal a otočil se. V díře, ve které jsme kopali, byl Herobrine. Ale víc jsme nezjistili, protože jsme se lekli a telefon spadl na zem a vylítl kryt z baterií. Zajímavý příběh, protože je to jeden z mála příběhů, který se stal právě v Minecraft Pocket Edition. Pak dalších lidí psalo, myslím, že se jim to stalo taky, což zní zajímavě a určitě by to chtělo další výzkumy. Necháme to do budoucna, anebo pro vás, pokud máte Minecraft Pocket Edition a najdete něco, pokuste se nějak zaznamenat zajímavou situaci, která se ve hře objeví. Další poměrně dlouhý a zajímavý obsáhlý příběh je od uživatelky Popcorn 2. U této uživatelky musím říct, že doopravdy umí psát, protože u většiny lidí se nám stává, že to je spíš šifra než zpráva. A tentokrát to je doopravdy dobré čtení. Ahoj, mám fotku Herobrina. Jednou jsem si tak jen šla a uviděla jsem ho. Jakmile jsem se na něj podívala, křížkem, který je uprostřed obrazovky, zmizel. Věř mi, nic nebylo dodané, nic nebylo vymyšlené. Začalo to, když jsme si chtěli postavit město. Začali jsme opravovat rozgrýfovanou vesnici a ve studně jsme si udělali tajnou základnu, kde jsme kopali doly. Když jsme kopali, najednou jsme začali slyšet zvuky, který dělá ghast. Nic jsme si z toho nedělali, za chvíli to přišlo, potom jsme začali slyšet různé zvuky, který prý dělá Herobrine. Už jsme se začali bát. Dál jsme kopali a potom kámoška odešla. Já kopala dál a potom jsem začala slyšet, že prší. Potom přestalo, potom zase začalo, no a takhle dokola. Potom jsem se strachy odhlásila, když jsem se po hodině vrátila, řekla jsem si, že najdeme jinou vesnici, protože objevíme o Herobrinovi a máme z něj strach. Když jsem našla novou vesnici, řekla jsem kámošce, ať se přihlásí. Ve studně jsme si udělali základnu a tam slyšeli zombíka. Našli jsme jeskyni a zabili jsme ho. Byla to velká jeskyně, tak jsme šli dolovat. A teď to všechno začalo. Šli jsme a našli strašně velký prostor. Byl tam redstone, uhlí, železo, lapis a dia. Kamarádka se hnala k dia a vytěžila jej. Potom se na ní nahrnula láva a zabilo jí to. A teď mi věřte, ani jedno slovo není vymyšlené. Kamarádka se odhlásila a na spawnu kolem mě začaly létat blesky. Začalo pršet. No, ne létali, ale slyšela jsem, jak nahoře prší a kolem mě ty blesky prostě byly. Ale je to divné, byla jsem v hloubce 38, takže tam by to nemělo být slyšet. Prostě všude létali. Láva se roztékala, dá se říct, kolem mě. Mlha se kolem mě objevila a začal zvuk, jako byste v modu Herobrine vyvolali Herobrina. Já se tam objestavila. Měli jste to vidět, byl to děs. Kamarádka se přihlásila a blesky furt byly slyšet. Omluvila se, že na spawnu slyšela jakoby dýchání. Já na omluvu kašlala a křičela se na ní, ať se na ně podpne. Nechtěla jsem tam být sama. Bála jsem se, že Herobrine někde je. Portla se a potom, když jsem jí to řekla, měla husí kůži. Zdolovali jsme opatrně, ale potom jsme zaslechli strašně dlouhý zvuk. Třásli jsme se obě. Když potom šla domů pro krump, zase jsem se bála, že blesky a td. Začnou zase. Ale ne, začalo něco horšího. Čekala jsem na ní v obavách a potom jsem někoho viděla. Myslel jsem si, že jo, někdo nás našel, ale koukla jsem se, večli její a byl to Herobrine. Viděla jsem mu trochu nohou a kousek bílého oka. Zase jsem na ní křičela, portni se, ale hned zmizel. Máme z toho husí kůži, kdo nevěří, tak říkám, vše je pravda. Tenhle příběh je dlouhý a zajímavý, ale nejzajímavější na tom je právě tenhle ten screen. Jak vidíte, je tam vidět Herobrine celkem jasně, jak je za stromem. Nevím, co bych k tomu řekl. Svítání, minimapa. Ale Herobrine tam je. O tom není sporu. A tak co o této situaci říct?
Musím říct, že tahle situace nejobsáhlejší, víme všechny detaily, všechno, co s tím souvisí. To znamená, že na tohle se bude nejlíp reagovat. Jak vidíme, je to multiplayer a nad hlavou Herobrina není žádná jmenovka. Což je zajímavé a určitě na tom něco bude. Jak se v takových situacích zachovat? Určitě nezapomeňte dělat screeny. V případě, že máte možnost, můžete to natočit, ale v případě, že se záhadně všude možně rozlévá láva, většina věcí hoří, nebo jsou všude možně slepice, znamená to přítomnost Herobrina, nebo aspoň se tak dá vytušit. Může se to samozřejmě objevit, i když tam Herobrin není, ale v takovýchto případech jak můžete začít připravovat způsob, jak zachytit obraz pro případ, že by se objevil. V takovýchto situacích nesmíte moc panikařit. Snažte se pořídit co nejvíc materiálu, jako fotky, screeny, videa a podobně. V případě, že máte uložený svět, určitě se taky hodí. V případě, že se to odehrává na multiplayeru, může to být pouze vtípek adminu. Ovšem, v tomto případě to prý byl server bez modů a admini byli prý rozumní. Což opět nahrává tomu, že to byl Herobrin. Chcete tomu věřit? To já nechám na vás. Další věcí, kterou v tomto díle probereme, budou věci, které nám zaslal Matt. Pokud sledujete Herobrin TV delší dobu, víte, že Matt s námi spolupracuje už hodně dlouho a právě pro tento díl jsme od něho dostali další informace a další zajímavosti. Vidíme tady obrázek pro Minecraft na Xbox a kdo pak to tady není? Herobrin. Jakoby nic tam jen tak je. Snad, no, jako vždycky. Jak možná víte, o Herobrinovi se říká, že staví pyramidy a Matt právě navrhl, že by to mohlo mít souvislost s pyramidami jakožto se strukturami v Minecraftu. Když se na to podíváme, je to možné, je tam past z TNT. Co my víme? Každopádně dále nám tady uvádí, že ve starších verzích Minecraftu našel pár textur, které dosud ještě v Minecraftu neviděl. A nejzajímavější z nich je tuchar, nebo dvě char, jak tomu chcete říkat. Je to prakticky jenom bílá textura. Vážně zajímavé. Prakticky se na základě tohle toho říká, že zkrátka pomocí dvou skinů vytvoříte Herobrina. Pomocí obyčejného Steva a pomocí tohoto skinu, který je jakoby pro jeho oči. Nevím, co je na tom pravdy. Ale zní to určitě zajímavě a šlo by to. Technicky je to možné. Když už jsme u toho skinu s bílýma očima, bylo v tomto případě možné ty bílé oči nasadit klidně i zvířeti. Tedy to použít jednoduše jako masku, jednoduše jako helmu, zkrátka využít bílého skinu. Zajímavé, co říkáte? Nedá se proti tomu nic říct. Je to praktický objev, nevíme, jestli to doopravdy tak funguje. Ale určitě se nad tím stojí zauvažovat. Dále nám posílal obrázek a říká, že si všiml podobnosti s egyptskými bohy. Zkrátka, bílé oči má Herobrin a bílé oči mají egyptští bohové, někteří samozřejmě. Ale podle mě už je to jenom způsob umění. Je už jenom na vás, jak to budete brát vy. A na závěr nám poslal svět, ve kterém zkoumal je z Minecraftu Alfy. Verze 1.2.0 pod tržítko 0.2. V případě, že chcete zkoumat a v případě, že nám chcete nějak pomoct, můžete si v popisku videa najít odkaz na stažení tohoto světa a zkusit v něm třeba pátrat. Může to být zajímavé, ale nezapomeňte používat starší verzi Minecraftu. Kdo ví, třeba v novějších by bylo něco jiného. A nemuselo by to fungovat správně. Spousty dalších příběhů a dalších informací naleznete v komentářích. Spousta lidí tam psala, co se jim stalo a tak podobně. Takže neváhejte a koukněte se na další díly Herobrin TV. Nezapomeňte taky zkouknout naše další videa. Jako například moji sérii ze hry LSD. Je velice zajímavá. Je to hra, u které si celou dobu říkáte, co přijde, protože je naprosto nevypočitatelná. Začal jsem natáčet hru Eastermind The Lost Souls of Tongnu. Je to od stejného autora, jako již zmíněné LSD. Ale je to jedna z nejpodivnějších her, jakou jsem kdy v životě hrál. Jak vidíte, tak se něco změnilo a já vám řeknu, co to je. Zapomněl jsem totiž říct, že ještě navíc jsem rozjel novou sérii o betách her, ve které si ukážeme bety, alfy a pre-release verze všech možných her. Ukážeme si zkrátka všechno, o čem průměrný hráč neví.
No a jako poslední odkaz na naše další video bude odkaz na mou 7. poslední zatím Snail Vlog Show. Jsou to moje vlogerské show, ve kterých si ze všeho děláme srandu a trolololol. Takže můžete na to kliknout a pobavit se. Pokud vás to video nějak nezajímá, mrkněte se na předchozí díl, protože ten byl poněkud lepší. Tak, děkuji vám za sledování, doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte kliknout na tento kanál nebo na tento kanál, jsou to dva kanály, na kterých natáčíme videa. A když už máte nasledovaná videa a jenom byste chtěli dát odběr, i to vám umožníme. Nezapomeňte dát like, kliknout na tato tlačítka, napsat nám do komentáře svůj příběh, svůj názor. Kontakt na mě je snail@centrum.cz a další odkazy máte v popisku videa. Do příštího dílu se pokusím se na co nejvíc informací, co nejvíc novinek, co nejvíc úžasných, překvapivých objevů, no to spíš ne, ale budu se snažit. A taky do příštího dílu snad zprovozníme zpátky naše fórum. Nezapomeňte, že Herobrin TV 10 bude speciální, bude výroční, počkejte si na ní. A taky v ní bude spousta informací. No a teď si můžete užít naše obvyklé outro.